Na záver svojho pobytu v Japonsku poskytol Václav Havel rozhovor Československej televízii. Situácia okolo námestníka Jaroslava Muroňa je zložitejšia, ako sa v piatok zdalo. Počas dnešnej noci vykradli Československé veľvyslanectvo v Kábule. Včerajšie a dnešné otrasy pôdy v Kalifornii zranili desiatky ľudí. Pripravených je 30 spravodajských minút denníka Československej televízie. Želám vám dobrý večer. Na páteční tiskové konferenci Občanské demokratické aliance překvapivě zaznělo sdělení českého ministra pro správu národního majetku a jeho privatizaci Tomáše Ješka, že pozastavil výkon funkce svému náměstkovi Jaroslavu Muroňovi, protože neoznámil, že mu byl nabídnut úplatek. Kuponová privatizace je v plném běhu a vyřazení klíčového pracovníka ministerstva z privatizačního procesu musí mít jistě vážné důvody. Důležitou úlohu při tomto rozhodnutí sehrála politická rada Občanské demokratické aliance. Minister Tomáš Ježek řekl, že byl na něj vyvíjen nátlak ze strany politické rady ODA, aby pozastavil výkon funkce náměstka Muroně. Má na to politická rada ODA právo? Pokud by minister Ježek řekl, že byl na něj vyvíjen nátlak politickým grémiem ODA. On se v pátek odpoledne nebo na večer opravil, byla to politická rada. Aha. Ta otázka zní, jak říká s oblibou Tomáš Ježek, čím jste zabil a ne zda jste zabil. Politická rada je orgán, který kolektivně vytváří postoje či takovou operativní politiku ODA. A zastávala názor až do posledního dne, než ministr Ježek prohlásil na tiskové konferenci odvolání náměstka Muroně, že je to správný krok. Dobře, ale přesto pan ministr Ježek říká, že byl na něj vyvíjen nátlak a já předpokládám, že tentokrát novináři čtenáře nemystifikovali a že pan Ježek si to také nevymyslel. To je předpoklad, který může být správný nebo špatný. Nátlak na ministra Ježka vyvíjen nebyl. Bylo mu sděleno přesně to, že politická rada je toho názoru, že je nezbytné pro ochranu privatizace odvolat do vyšetření celého případu, o kterém víte, náměstka Muroně z jeho funkce. Bylo mu sděleno, že pokud tak neučiní, nebo je to jen jeho kompetence jako ústavního činitele, pak některý z členů politické rady toto stanovisko politické rady sdělí na tiskové konferenci. Toť vše. Všichni mi to říkali, že to musím udělat. Jo? Čiže já jsem říkal, prosím vás, nedělejte to, nechtějte to po mně. A protože jsem se obával toho, co se stalo, totiž, že lidi na tom ministerstvu na den vlastně přestali pracovat, byli obrovsky zneklidnění z jednoduchého prostého důvodu. Na některý majetek je i více než 100 privatizačních projektů. Takže 100 minus 1 jsou odmítnutí a ty všichni budou mít tendenci nějakým způsobem zpochybňovat ten proces a mluvit o úplatkách a tak. Čili to je velice riskantní a nebezpečné řemeslo, který děláme. Do jaké míry se podle vás Jaroslav Muroň provinil tím, že neohlásil, že byla snaha podplatit ho? My žijeme v tom prostředí, kde neustále vám někdo říká, však jako, když to dobře dopadne, tak to víte, že mě nějak, jako, takový ty řeči kulatý, to prostě to je prostředí, ve kterým žijeme. Jo. A on prostě na to, on v tom žije opravdu každý den. Z tohoto hlediska, jako, když vezmete tam úplně ta přísná, super přísná hlediska, tak jako to asi měl udělat. No. Co se skrývá za slovy pokus o uplácení? Jde o případ nenepodobný slušovické aféře s kapitánem Žákem. Redaktoři týdeníku Respekt zjistili, že počátkem letošního roku přijeli na zámek Velnářích, kde se zpracovávaly privatizační projekty, dva muži. Miroslav Velát, člen představenstva investičního klubu akciové společnosti České Budějovice, a Milan Teplý, ředitel Jihočeských mlékáren. Policejní protokol podle zítřejšího čísla týdeníku Respekt vypovídá, že oba návštěvníci se v uzavřeném automobilu setkali s náměstkem Muroněm a tam mu Miroslav Velát údajně nabídl sumu 300 tisíc dolarů. Jaroslav Muroň uvedl, že částku napsanou na papírku ani nerozpoznal a nevěnoval nabídce žádnou pozornost. Následující den ředitel Jihočeských mlékáren Milan Teplý oznámil celou věc ministru zemědělství Bohumilu Kubátovi. Ten ještě týžden informoval ministerstvo vnitra České republiky. Do vyšetřování se zapojila i Federální bezpečnostní informační služba,
která po nasazení zpravodajských prostředků získala i nahrávky dalších rozhovorů mezi aktéry případu. Záznamy však světlo do celé záležitosti nevnesly. Rozhodující první schůzka Velnářích nahrávána nebyla a výpovědi všech tří jejich účastníků se rozcházejí. Pozdější nahrávky prý neusvědčují nikoho, ale ani podezření nevyvracejí. Já při své práci dnes a denně přicházím do styku s desítkami, někdy stovkami lidí, kteří chtějí diskutovat o svých konkrétních projektech, kteří mají zájem na tom, jak bude vypadat ten který státní podnik po privatizaci. Nemůžu vyloučit, že někdy takovéto různé náznaky ovlivnění se vyskytnou. Nicméně při tom množství práce já osobně jsem nikdy neměl čas ani zájem se tímto problémem zabývat a samozřejmě jsem takovéto věci od samotného zárodku odmítal. Jak hodnotíte současný stav? Byl pozastaven výkon vaší funkce vaším přítelem a nadřízeným Tomášem Ješkem? To je situace, která mě samozřejmě trošičku mrzí, protože brzdí můj výkon při vlastně finále přípravy kuponové privatizace. Nicméně chápu to jako rozhodnutí svého nadřízeného, kterému se samozřejmě musím podřídit. Přestože jde o čistě kriminální případ, který s principy kuponové privatizace nijak nesouvisí, její odpůrci se mohou pokusit aféry využít ke zpochybnění ekonomické reformy. Český ministr vnitra Tomáš Sokol prohlásil, že případ bude s nejvyšší pravděpodobností uzavřen příští týden. Blok zahraničných zpráv začínáme informací o pobytu Václava Havla v Japonsku a v Jižní Koreji. Víceméně soukromý charakter měl víkend prezidenta Václava Havla v Japonsku. Oproti hektickému Tokiu působí první hlavní město Japonska Nara velmi klidným dojmem. Buddhistický chrám Todaiji, který s chotí Olgou Václav Havel navštívil, je považován za vůbec největší dřevěnou stavbu světa. Chrám, uvnitř kterého je přes 16 metrů vysoká bronzová socha Buddhy, byl přestavěn v roce 1709 a údajně nahradil stavbu, která byla původně ještě větší. Pane prezidente, smyslem vaší návštěvy v Japonsku bylo především představit Československo jako zemi stabilizovanou, jako zemi, která rozeběhla ekonomickou reformu a která je schopna přijmout japonský kapitál, japonské investice. Podařilo se tyto cíle naplnit nebo splnila návštěva tento cíl? Zda mě k nám začnou přicházet japonské investice, o které máme velký zájem, lze v tuto chvíli těžko říci, ale já pevně věřím, že ano, protože ta návštěva splnila ten svůj základní politický smysl, o něm jste se zmínil. Byli jsme tu přijati s neobyčejnou vlídností, pozorností. Ta návštěva se těšila velké publicitě, to jsem pozoroval na každém kroku. A zdá se mi, že možná u nás si někteří biznismeni nebo podnikatelé nedostatečně uvědomují takový japonský způsob myšlení nebo japonský styl. Dřív, než se nějaká konkrétní smlouva uzavře, podepíše, tak je třeba absolvovat určité obřady, že ty lidé se musí poznat, musí se vzájemně pozvat. Všechno vyžaduje určitou takovou obřadnost, určitou kulturu styku a je třeba vytvořit takové politické předpoklady k té hospodářské spolupráci a to bylo asi hlavním smyslem této návštěvy a myslím, že se to snad podařilo. V odpoledních hodinách prezident republiky návštěvu Japonska ukončil a odcestoval do Soulu, kde zítra zahájí státní návštěvu Korejské republiky. Podľa informácií z ústredia CDU v Bonne, ktoré získal na spravodajca, by prvé čítanie k Československo-nemeckej zmluve malo uskutočniť 6. mája. Potom by malo nasledovať druhé čítanie v parlamentných výboroch. Ešte 5. mája sa majú stretnúť koaliční partneri vo vláde, aby sa okrem iného zaoberali zmluvou a možnou rezolúciou k nej. Neprijatie tejto rezolúcie v Prahe prijali v Bonne s úľavou. V Kábule zúria od rána ťažké boje medzi vládnymi mudžahedínmi a fundamentalistami. Z mesta prichádzajú rozporuplné správy a nie je jasné, kto zaútočil ako prvý.
V súvislosti s nočným prepadnutím československého veľvyslanectva v Kábule tlmočilo Federálne ministerstvo zahraničných vecí ČSFR ostrý protest afgánskej vláde a požiadalo o intervenciu Organizáciu spojených národov. Podľa informácií nášho veľvyslanectva v Kábule sú všetci pracovníci v poriadku. V bosanskej metropole Sarajeve bol dnes pokoj. Správy o pokračujúcich bojoch však prichádzali z ďalších oblastí Bosny a Hercegoviny napriek dohode o zastavení paľby, ktorú uzavreli pri príležitosti pravoslávnej veľkonočnej nedele. Chorvátsky rozhlas oznámil, že chorvátske a moslimské jednotky obsadili kasárne zväzovej armády v Dervente, ktorá leží asi 180 kilometrov severne od Sarajeva. Miestom zrážok bol aj Bosanský Brod, bojovalo sa aj nedaleko Livna a v starobylom Mostare padali bomby. Útoky zväzovej armády a srbských dobrovoľníkov hlásili aj z Chorvátska. Všetky strany sa pripravujú na vojnu. Tak hodnotí dnešné vydanie novín La Stampa situáciu, ktorá nastala po včerajšej rezignácii Francesca Cossigu na funkciu talianského prezidenta. Voľba novej hlavy štátu môže trvať veľmi dlho a môže o celé mesiace oddialiť sformovanie nového kabinetu. Zatiaľ hlavnými kandidátmi na funkciu prezidenta sú predseda senátu Spadolini, 7-násobný premiér Andreotti a tajomník kresťanských demokratov Forlani. Záběry amatérské videokamery z města Ferndale v Kalifornii výstižně dokumentují paniku, která včera zachvátila obyvatele této oblasti při otřesech půdy, dosahujících intenzity 7 stupňů na Richterově škále. Zemětřesení bylo o 7 stupně silnější než to, které ve čtvrtek zasáhlo území východně od Los Angeles. Při včerejších otřesech utrpělo zranění asi 60 lidí a hlášeny jsou milionové škody na budovách a komunikacích. Havárie na plynovodech způsobily řadu požárů. Zatím poslední z nich propukl dnes ráno při následných otřesech půdy ve městě Scotia. Obyvatelé Kalifornie, která je nejlidnatějším státem USA, žijí v neustálých obavách před silným zemětřesením o síle až 7,5 stupně Richterovy škály. Podle seismologů je 40% naděje, že takováto katastrofa zasáhne Kalifornii během následujících 30 let. Přes 5,5 milionu Rakušanů dnes volí svého nového prezidenta. Ze 4 kandidátů, mezi nimiž je i jedna žena, dávají průzkumy veřejného mínění největší šance bývalému ministru dopravy Rudolfu Štrajchrovi, kandidátu sociální demokracie. Mohl by získat až 44% hlasů, zatímco jeho největší protivník, Tomáš Klestil, má přízeň zhruba 35% voličů. Protože je však k vítězství potřeba získat nadpoloviční většinu hlasů, předpokládá se, že o příští hlavě státu rozhodne až druhé kolo voleb 24. května. Dosavadní prezident Kurt Waldheim na svůj úřad znovu nekandiduje. Přes 200 tisíc lidí dnes zaplavilo bukureštské univerzitní náměstí, aby přivítalo bývalého rumunského krále Michala I. Účastníci spontánního mítinku, který neorganizovala žádná strana, volali po odstoupení prezidenta Jona Ilieska a požadovali, aby do čela státu usedl bývalý monarcha. Krále Michala donutila komunistická vláda v roce 1947 opustit vlast. Michal se bez úspěchu pokusil vrátit do Rumunska už dvakrát. Nyní získal vstupní vízum s podmínkou, že se zdrží jakýchkoliv politických prohlášení či gest. Peruánska stíhačka zostrelila počas víkendu nad severným pobrežím Peru vojenské dopravné lietadlo USA. Americké ministerstvo obrany oznámilo, že lietadlo typu C-130 Hercules bolo poškodené, dvaja muži zranení a jeden člen posádky je nezvestný. 26. dubna 1986 v 1:23:50 vybuchl čtvrtý blok černobylské jaderné elektrárny. Svět už nikdy nebude takovým, jakým byl do výbuchu, to je jasné. Méně jasné jsou však stále okolnosti a především důsledky této katastrofy. Klubko lží se stále ještě nepodařilo úplně rozmotat a praví viníci jsou stále ještě na svobodě. V těchto dnech byly publikovány některé tajné materiály Politbyra a UVKSSS ze zasedání tzv. Operativní skupiny, kterou řídil tehdejší premiér Nikolaj Ryžkov. Pro veřejnost vydala tato komise například prohlášení, ve kterém se hovořilo o nevelkém množství radioaktivních látek ve vzduchu. Ve skutečnosti se toto nevelké množství, a členové komise to věděli, rovnalo jenom co se týká cézia 137, 300 násobku bomby svržené na Hirošimu. Dokumenty dále potvrzují, že členové politbyra nařídili rozvážet radioaktivní maso a mléko po celé zemi, aby se prý nekoncentrovalo na jednom místě.
Jenom v letech 86 až 9 bylo ze zamořených oblastí vyvezeno téměř 50 tisíc tun masa a 2 miliony tun mléka. Nezávislí experti odhadují, že ztráty způsobené Černobylem dosáhnou do roku 2000 výše 200 miliard rublů v cenách roku 89. Momentálně pracují první a třetí blok elektrárny, druhý je v opravě a čtvrtý pod sarkofágem. Z rozhodnutí ukrajinské vlády by měla být v příštím roce výroba energie na černobylské jaderné elektrárně zcela zastavena. O problematike lustrácií novinárov sa hovorilo aj v dnešnom programe Čo týždeň dal. Musím vyhlásiť, že tieto informácie, ktoré FBIS dala ústavným orgánom, sú iste pravdivé a sú v súlade so zákonom. Seznam, ktorý som dostal minulý týden, prišiel především pozdě. Pozdě z hlediska času, který nás čeká, času voleb. A já jsem se rozhodl pro to, pro co jsem se rozhodl. To znamená, já jsem nezveřejnil tu zpravodajskou informaci, ale fakt té informace, to je, že takový seznam existuje, protože si nemůžeme dovolit na den, ale ani na hodinu, aby vznikly jakékoliv pochybnosti o tom, že teď před volbami nějaký ústavní činitel, nějaký ústavní orgán má k dispozici informace, které jiní nemají a které samozřejmě mohou být před volbami zneužity. Veřejnost by měla mít jistotu, že v tomto ohledu je naprosto všechno v pořádku, jinak budou lidé pochopitelně reagovat například tím, že prostě nepůjdou k volbám, protože řeknou, všechno to je šaškárna, kdo ví, kdo je kým vydírán. Proto jsem se rozhodl k takovému dost neobvyklému kroku, že jsem fakt té informace zveřejnil a čekal jsem, jaké stanovisko zaujme vláda. Nechápu důvod toho, co pan premiér udělal, že tu informaci, že s ní naložil tak, jak s ní naložil. Já samozřejmě nemám právo, nejsem právník, pan doktor Pithart je právníkem excelentním, ale já se domnívám, že buď tedy jako ústavní činitel tu informaci, jak si obdržím jako bez pochyby, obdrží on jako předseda vlády řadu jiných podobných informací tohoto důvěrného charakteru a pak podle ní nějak jednám, a nebo ji zveřejním v plném rozsahu, poněvadž je to moje pravomoc s tou informací naložit tak, jak je třeba naložit. V této zemi se nic neudrží jako tajné. Já jsem chtěla jen povedať, že jako členka vlády samozřejmě, že by jsem tu informaci chcela mať. Pretože dennodenne sa stretávam s novinármi. Vtip je v tom, že ak sa to neudrží v tajnosti, tak to potom bude materiálom na použitie pre všetkých. Mimochodom, aj pre tých novinárov, o ktorých hovoríme, že sú agenti a že tu vlastne pripravujú niečo. Ja neviem, či je dobré, že teraz títo agenti majú možnosť nás dezinformovať ďalej a nejakým spôsobom priviesť do situácie, a mimochodom, toto je iba jedna z tých mnohých situácií, ktoré sme tu v priebehu dvoch a kúsok rokov mali. Keď už nikto nevie, čo je pravda a čo nie je pravda a koľko je na čom pravdy. A to je presne opak toho, čo by sme si asi všetci želali. Symbolickým startem do předvolebního období se stal dnešní Luhačovický kongres Občanské demokratické strany. Strana zde prezentovala svůj volební program, podala informace o dosavadní přípravě volební kampaně a představila své lídry v jednotlivých regionech. Podle slov jejího předsedy Václava Klause, jedinou cestou, jak snížit význam sporů o federální a republikové kompetence a zároveň zachovat společný stát, je rozsáhlá decentralizace pravomocí a minimalizace úlohy státu. Za významný krok označil Václav Klaus vstup strany na Slovensko. V evanjelickom chráme v Žiline sa dnes konali slávnostné bohoslužby na pamäť 400. výročia narodenia biskupa Jednoty Bratskej a pedagóga Jána Amosa Komenského. Celocirkevné oslavy pripravila Slovenská evanjelická cirkev. Zúčastnili sa na nich aj predstavitelia sesterskej cirkvi Česko-Bratskej na čele s doktorom Pavlom Smetanom, synodným seniorom. Na tému Viera Komenského a dnešok hovoril dekan Evanjelickej teologickej fakulty Karlovej univerzity, doktor Jakub Trojan. Oslavné literárno-hudobné pásmo pripravili poprední umelci.
Druhú priehradku museli operatívne otvoriť dnes napoludne na pošte 2 v Hradci Králové. Záujemcom, ktorí sa na poslednú chvíľu rozhodli prenechať svoje body investičným privatizačným fondom, totiž stále pribúdalo. Královohradecká hlavná pošta vybavila za sobotu 920 občanov a dnes predpoludním 600. Situace na hlavní počtě Praze je zkrátce před 18. hodinou příliš nepřekvapená. Velký zájemců, kteří chtějí svěřit své kupony investičním fondům, se důkazem, že se opakuje nedávný stav, kdy byly poslední termíny pro registraci kuponových knížek. Přestože nervózní atmosféra ve frontách dávala tušit, že se registrace do 18. hodiny nezvládne, pracovníci u přepážek zachovali klid. 3/4 na 6 je tady stále dafný, ale pátrali, zda v tomto čase na hlavní poště přítomen někdo z vedoucích pracovníků. Zřejmě nepokládali za nutné přijít alespoň před závěrem a rozhodnout, zda o pár hodin prodloužit u závěrku registrace. Přesto se ale našel rozumný kompromis. I když v 18 hodin byla hlavní pošta uzavřena, čekající ve frontě se mohli ještě zaregistrovat. Takže i rodiče tohoto budoucího akcionáře měli možnost svěřit své kupony některému z investičních fondů. Nad venkovem, kterému se také nabízí navrácení ukradeného majetku, se ozývá stále silnější otázka. Co s ním? Já je zatím nechám jezerákům. Proč? Protože bych tady nemohl dělat. Jak to? Protože by mě vyhodili, no. Nedá mnoho práce zmapovat cesty politických agitátorů po našem venkově. Jejich dobře míněné rady, tlumočené funkcionáři družstev, zanechávají jasnou stopu ve vědomí lidí, zasevají strach. Strach z vlastnictví a odpovědnosti za ně, ze samostatnosti. V dnešní době, když budu mít i doma nějaký dobytek nebo tam, žádný mi neřekne, já ti ho vemu, nebo prostě, když budu sama, budu na tom hůř, než když budu v houfu. Nevíme, na čem jsme, co se na nás šije ze zhora zás, nevíme. Obavy však nemají jen vlastníci půdy. Je tady víc lidí, kteří nemají žádný majetek, než ty, co tu mají pole nějaký. Tak těch je tu víc zatím. No a je to špatný. No. A těm se nelíbí, že by byste měli mít pole? No asi tak. Představuje situaci tak, že my tu budeme chodit bílej. Bravata a tak dále, aby nemá to udělat. Když to není pravda, protože v zemědělství mohl chodit akorát, když měl, já nevím, 100 hektarů, byl to nějaký pán, který pak teprve to šlo, ale já si nepamatuju nic jiného než práci a práci. Helejte, já vám to řeknu jinak. První dneska mezi prvníma, který si berou půdu, víte, jsou ty, který v 50. letech zabírali. Ty jsou mezi prvníma. A my, takový, který jsme dneska v družstvu, můj táta třeba dostal taky 55 na majetek, víte. Tak my jim to dneska, my za to můžeme, že když jsme v družstvu, jim to máme vracet. My za to můžeme, kdy to zabírala strana, kdy to nezabírali jsme my družstevníci. A my dneska takovýmhle jsme první, kterým to máme vracet. Zdravý selský rozum je až na světlé výjimky nahlodán strachem a obavou. To je zřejmé a zřejmé je i to, že agitace a zasívání nejistoty oprášily svůj poválečný kabát. Na čí udici v tehdejších volbách uvízly hlasy venkovanů a kdo později lovil do sítě jim přidělené pozemky, to vědí na vesnici nejen pamětníci. Dalo by se hospodařit třeba i v tom družstvu, ale ty lidi by museli pochopit, že dělají jako na svým. A ne, to vidíte tady po dvoře, to vám musí stačit, když se na to podíváte. Situace na vesnicích není jednoduchá. Prostě napravit loupež století znárodnění nebude ani tady snadné. Před útornějším začatím majstrovství světa v ledovom hokeji v Bratislave a v Prahe zatím poznáme výsledok přátelského stretnutia v Třebíči, kde B tým Československa zvítězil nad obhajcami majstrovského titulu zo Švédska 2-1. Tým Československa hrá svůj poslední přípravný zápas s Francouzskem v Piešťanoch. Magnetom 24. kola futbalovej ligy bol zápas Slovana so Spartou. Prvú šancu mali domáci, ale Tymko miesto strely volil prihrávku a Kouba napokon všetko vyriešil. V 36. minúte udreli hostia. Černý ideálne prihral Frídkovi a Sparta viedla 1-0. Po prestávke bolo 42 000 divákov šokovaných. V 62. minúte po tejto akcii Siegel zvýšil na 2-0.
a keď odstúpil zranený Dubovský, Slovan len 10 inkasoval tretí úder z kopačky Nemečka. Slovan Sparta 0-3. Obsáhlou reportáž tohoto utkání uvidíte společně s ostatními na programu F1 v pořadu Fotbal BBS ve 22 hodin 30 minut. Utkání jara ještě zdramatizovalo souboj o mistrovský titul. Sparta zaostává za Slovanem jen o 4 body. V dalších zápasech Vítkovice dnes hráli ze Slaví bez branek, Banská Bystrica porazila Ostravu 2-0, Bohemians podlehli Prešovu 1-2, České Budějovice naopak stejným poměrem branek zdolali bratislavský Inter, DAC Dunajská Streda vyhrál v Hradci Králové 2-0 a Union Cheb doma remizoval s Trnavou 1-1. Poslední utkání kola mezi Duklou Praha a Sigmou Olomouc se hraje zítra. V druhé finále ligy házenkářů mezi pražskou Duklou, Tmavem a Baníkem Karviná už mělo úroveň důstojnou vyvrcholení soutěže. Celý zápas byl velice vyrovnaný, oba týmy se střídali ve vedení a rozhodnutí přišlo až dramatické koncovce. Poločas vyhráli s už relativně odpočatými oporami hrajícího z T9-7. Nakonec však Dukla zvítězila 22-20 a vede ve finálové sérii na zápasy 2-0. Stejný stav pro hráče pražského univerzitního sportovního klubu je i ve finálové sérii play-off ligy basketbalistů. Dnes uštědřili v bílém hrající vysokoškoláci soupeřům z Baníku Prievidza doslova sportovní výprask. Na palubovce pražské Polimanky dominoval doslova exhibiční výkon domácích USK Praha Prievidza 125-60. V závěrečné etapě nominačních závodů cyklistů pro závod míru znovu rozhodoval až sport. V něm se do třetice prosadil Trkal před Padrnosem. Olympionici však kurz de la Paix vypouštějí a tak ve výběru trenéra Vávy jsou Kurumenský, Sedláček, Nazarej, Slaník a Berka. Šestý jezdec bude určen dodatečně. Ve fantastické atmosféře proběhla dnes ve Vítkovické hale finálová část mistrovství Evropy v kulturistice. V kategorii do 70 kg získal zlatou medaili pro Československo 22-letý Štefan Oros, jehož sestavu sledujete. Za Orosem skončil druhý Angličan Lake a třetí Žur z Ukrajiny. Stříbrnou medaili přidala ještě Eva Sokupová v kategorii žen do 52 kg a bronz Miloš Pavlů v mužské 65. Trochu jiné pojetí pohybu a krásy nabídlo v Brně divákům mistrovství republiky moderních gymnastek. Nejúspěšnější závodnicí se stala Lenka Oulehlová z Moravské Slávie Brno. Ke včerejšímu absolutnímu titulu z víceboje dokázala dnes přidat další 4 prvenství ve cvičených značením. Za tuto sestavu s míčem dostala 9,55 bodů. 7000 běžců odstartovalo dnes od zámku Schönbrunn do 9. ročníku vídeňského maratonu. Před 300 000 diváky zopakoval loňské prvenství náš Karel David. V polovině závodu se ho ještě drželi Tanzaníci Kwamunga a Shahanga. Slavný Shahanga však nakonec dal a Kwamungu David předstihl o 2,4 minuty. David vyhrál za 2 hodiny 13 minut a 1,40 sekund. Posledný denník Československé televízie v tomto týždni sa končí. Ďakujem vám za pozornosť. Dovidenia. V nočných hodinách prechádzal cez naše územie studený front. Nad Beneluxom vidíme postupovať oblačný pás ďalšieho studeného frontu. Ten bude cez územie nášho štátu prechádzať zajtra. V Českej republike bude v noci polojasno, nad ránom od západu pribúdanie oblačnosti, v západných Čechách dážď. Cez deň oblačno v oblasti frontu zamračené, prehánky, miestami aj búrky, najmä na Morave. Teploty v noci 10 až 6 stupňov, cez deň 16 až 19, na Morave až 22 stupňov. V Slovenskej republike v noci polojasno, cez deň od západu pribúdanie oblačnosti a na mnohých miestach prehánky, ojedinele búrky. Nočné teploty 9 až 5, najvyššie denné 18 až 22, na severe okolo 16 stupňov. V útorok v Českej republike polojasno, večer od západu pribúdanie oblačnosti, občasný dážď alebo búrky. V stredu v priebehu dňa od západu ustávanie zrážok a zmenšovanie oblačnosti. Nočné teploty v útorok 9 až 5, v stredu 12 až 8 stupňov. Najvyššie denné 18 až 22, v stredu len 14 až 18 stupňov. V Slovenskej republike v útorok polooblačno, v stredu pribúdanie oblačnosti od západu, početné prehánky, ojedinele aj búrky. Nočné teploty 9 až 5, v útorok na severe okolo 3 stupne. Denné teploty 19 až 23, na severe okolo 17 stupňov.